Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa, no a v dnešním videu si zahrajeme Pro Evolution Soccer 2020 a její demo verzi. Měli ho takhle úplně zadarmo, jakože protože demo verze, že jo. A tak jsem si řekl, že si ho můžem vyzkoušet, jako jo, to si budem. No a už jak můžeme vidět, tak jsem teď právě v menu a jakože já jsem pro Evo jakože hrál, jo. Jako jo, ale její demo verzi a nebyla až tak zlá, ale hrál jsem na... No a dáme si, já nevím, koho si mám dát, Manchester si nedám určitě, ty jsou tak špatní, že no to už je Arsenal, tyjo, Real Madrid. Tak si dám asi, já nevím, dáme si souboj mezi Ronaldem a Messi. Jako mohl bych dát, jako je hodně velký rating. Barsu nedám určitě, jako jo. Tak dáme Juve proti Barse. V případě, kdyby to bylo špatný, tak to změním. Tak, tady ještě tady změním sestavu. Začít, jdeme na to. Jsem připravený. Kamo, já jsem normálně jediný člověk, který natáčí v 9 ráno. V 9 ráno, jako natáčí, to je... Jako jen tak jsem stál v 6 ráno a teď natáčím video. Ty vole, ten stadion vypadá dobře. Ten stadion vypadá dobře. Ten stadion prostě vypadá úplně výborně. Jako fakt jako dobře vypadá. Já už jsem to hrál, ale to stadion fakt vypadá jako dobře. Jako líbí se mi. To je... Jako jo, jde to. Je to poho. Ta Aliance, ale ten nevím, jako mi to fakt vypadá dobře. No. Jako ty tváře... Hele, nemusíme vidět všechno, jo. Se jinak to tady nikoho nezajímá, už jste to viděli několikrát. Stejně tady jste kvůli let's play, no nic, jdeme na to. Jo, Ronaldovi. Ronaldo! Kámo, ale to by byl skvělý začátek. Co si budem. Byl by to docela super začátek. Ty vole, já to prostě nedám z těch rohů. Shit! Kámo, Biskec, co by se nemůže rovnat nikdo, ale... Kámo, co to je? Oni si ze mě dělají fašírku. Ale tady, ono to je ve fita, když zmačknu kolečko, tak já udělám jen takový obranný zákrok. Když tady zmačknu kolečko, tak se stane úplný hovno, tady budu muset, tady prostě musím skluzovat. Ale nestěžuj si. Herečka, vole. Tak ale toto jsou definitivní fauly, pane rozhodčí. Pane rozhodčí, toto jsou fauly, toto byly 100% fauly, viděli jste tam ten kontakt? Já jsem ho tam viděl. To byl normální kontakt na červenou kartu. A střela! No. A nebyl asi moc dobrý nápad jít tomu Ronaldovi a napálit to do ní. Viděl jsem, že docela dominuji, že oni neměli ani jednu střel, ale to se samozřejmě může vymstít, že jo? Protože jak to známe z FIFA, tak oni půjdou do první šance a dá go. Mezitím my dáme dalších 30 a nedáme ani jednu. Už, tak toto bylo nejdál. A gol. Já mám všechno, ale ne trefovat zařízení. Oni prostě dávají dobrý balony, ale netrefují zařízení. Co by na to řekl Pepík Hnátek, tyjo?
takhle, tak běž tomu Messimu, normálně ho zhoď, zhoď ho. Ježiši Maria, všechno musím dělat za mě. Ty vole, kdo to byl? Ten, kdo to udělal, tak ať se mě nepřeje. To bylo normální zakopnutí. Tam byl krtek. Jordi... Ne, neříkej, Jordi ale vyhrál hlavičku, to tak to si děláš prdel. Dobrý, z Česně, ale dobrý. Z Česně mi teď udělal dobrý zákrok. Oh shit! Shit, kámo! Kámo! Kámo, tak se podíváme na statistiky. Aha. A kde vzali těch 5 střel? Já jsem je třeba neviděl. A možná to bylo za ten poločas, nebo já nevím. Kámo, ten starý vypadá fakt dobře. Kámo. Máme double. Já nevím, jestli budu střídat. Asi, no já nemám jako za koho, tady... To není moc jako... Jako můžu to dát za Nemzy, ale nevím, oni nejsou až tak vyčerpaní, jakože... Ne, nejsou vyčerpaní, až budou vyčerpaní. Stav je pořád zápas mezi Ronaldem a Messim je zápas pořád nerozhodně, neboli 0-0. A myslím si, že se to asi může změnit. A dobrý, mám balón, v klidu. V klidu mám balón. V klidu ho má Ronaldo, teď ho má nevím kdo a teď ho ztratil. Kámo, tak to je intergalakticky daleko, to je nejdál. Tak a centruj. Ronaldo. Kdo to byl? Mandžukič? Já nevím, kdo to teď střílel, ale kdyby to byl gól, kámo. Kámo, to kdyby byl gól, tak prostě jo, rychlá střídání. Jasně. To už jsem slyšel. Tak to nevyhraju. Ale mě to nevadí, protože to má obrana! Kámo, Busquets, já jsem prostě... Kámo, jediný hráč, podle mě, který je dobrý, je Messi a... Hele, tohle není to straný Ronaldovi ani Messimu, jo? To je, prostě říkám, že jsou dobrý hráči. Ronaldo je skvělý hráč, prosím vás, nezabíjej mě ty v těch komentářích, že jsem fanoušek Ronaldo nebo Messiho, nezabíjejte mě to, prosím! Kdyby mě doslova zničí, to fanoušci Barcelony, ty mě zničí, ale něco řeknu špatného o Barceloně, hned mě zničí. Hned jsem, že jsem nějaký fanoušek Ronaldo nebo Realu. Zničím Real, myslím si, že jsem fanoušek Barcelony. A nebo zničím Messiho, myslím si, že jsem fanoušek Ronaldo. Když zničím Ronaldo, myslím si, že jsem fanoušek Messiho, to je... To je... Nevím. Nahrávka, dobrá. A úplně silná dopředu a Leglet, který absolutně skoro nehrál minulou sezónu, jo, je lepší než, no kdo to byl, tohle asi určitě Mandžukič, já nevím, já tady mám kameru, jo, takže tam nevidím na moji soupisku a toto, já toho góla prostě nedám, to prostě nejde, to prostě, to je, chudák Pepík Hrátek, co by na to řekl? Dlouhý nakopávaný balóny a důraz osobních soubojích. Jasně. Na žádný ťukec nemáte? Jste dřeváci? A proto taky ve FIFA nemáte svůj vlastní název. Už to písni to. Gámo 0-0. Doufám, že tam bude prodloužení, jak jsem zklamaný. Ne. Ono tam není prodloužení. To je fakt jak v těch minulých projevech. Já to tady nebudu zdržovat lidi, jo, ukončíme toto video, jo, protože ještě toto se dostane hodně dohoven. Takže nezapomeňte dát like, nezapomeňte dát like samozřejmě, sdílejte toto video a nezapomeňte dát odběr, protože pořád tam jsou jako hodně procent, který nedali odběr, jo, jakože. Je to jako špatný. A u dalšího videa zatím. Čau. Darec.